největší řekou České republiky je Labe, která pramení v Krkonoších. Nejdelší řekou na území ČR je ovšem Vltava. Vltava ústí do Labe v Mělníku. Dalšími významnými řekami jsou Morava, Dyje, Odra, Sázava, Berounka a další. Jezer není na území České republiky mnoho a jsou malá. Největší z nich, Černé a Čertovo, leží na Šumavě a jsou ledovcového původu. Menší jezírka jsou v krasových oblastech, popřípadě rašeliná. Hojně jsou zastoupeny minerální vody, díky kterým se rozvinulo lázeňství. Nejvýznamnější jsou Západočeské lázně, Karlovy Vary, Mariánské lázně, Františkovy lázně, Jáchymov a další. Dále například Středočeské Poděbrady, Bohdaneč ve východních Čechách, Luhavčovice na Moravě, Velké Losiny či Karlova Studánka v Jesenické oblasti, popřípadě Klímkovice či Darkov na Ostravsku. Jihočeské lázně Třeboň a Bechyně využívají slatinné koupele a zábaly.